V letošním školním roce se žáci naší střední školy učili strojírenskou technologii anglicky. Jde o pilotní program k programu Yes, I Do, kde jde o výuku odborných předmětů v cizím jazyce a zároveň umožňuje vyučovat odbornou angličtinu v hodinách cizího jazyka. Do pilotního kurzu se letos zapojilo 5 škol v Moravskoslezském kraji. Na naší průmyslovce se v pondělí 13. května sešli ředitelé a učitelé všech zapojených škol z celého kraje a společně hodnotili dosažené výsledky. Jako první si u nás tento odborný kurz vyzkoušelo 8 studentů 3. ročníku středního odborného učiliště. Je to zajímavá novinka, je to zpestření našeho oboru. Měli jsme tu možnost si to vybrat dobrovolně, takže určitě to je jeden z důvodů, proč jsme do toho šli. Funguje to tak, že vlastně učíme v tandemu. Já jako angličtinář a ještě kolegyně, která má na starosti tu odbornou stránku. Projekt zahrnuje 5 modulů, ve kterých se postupně vzdělávali učitelé odborných předmětů společně s vyučujícími anglického jazyka. Pak na účastníky v rozmezí leden až duben čekalo 40 výukových hodin. Přes počáteční obavy už nyní je zřejmé, že projekt zaujal. No ti, kteří nevěřili, jsou nejvíc překvapení, protože žáci jsou nadšení. Žáky učení baví, protože mají dispozici učebnice s online podporou, s videí, namluvenými poslechy, jak slovíček, tak odborných textů. Učebnice je daná, jo, je tam 10 kapitol, které jsou rozděleny na ty odborné úseky, jako je třeba svařování, strojírenství, montáž a tak dále. No a vlastně naše koncepce byla taková, že vždycky kolegyně odborných předmětů představila v češtině krátkou prezentaci, kterou my jsme si potom vlastně v průběhu těch 4 hodin překlápili do angličtiny, osvojovali si novou slovní zásobu, učili se ji používat na různých příkladech z výuky, různé rozhovory, situační vysvětlení pojmu, vyhledávání pojmu, takže jsme si s tím prostě hráli s tím tématem 4 hodiny a výstupem potom byl ten test odborný. Všechny podklady a úkoly měli žáci v online učebnici. Školy zapojené do projektu si předávaly své zkušenosti také při vzájemných návštěvách a workshopech. Studenti již za krátkou dobu znalosti dokázali využít i v praxi. A získají certifikát, který potvrzuje vlastně jejich kvalifikaci. Když jsme překládali v Tatře a různě v jiných, na jiných brigádách, tak se nám to hodilo, ta angličtina. A jsme rádi, protože jsme měli fajn učitele a učitelky, kteří byli hodně ochotní nás všechno naučit, jak v češtině, tak v angličtině, a jsme se dozvěděli víc věcí, než se učíme. Certifikát dokládá znalost základní odborné anglické terminologie strojírenské technologie se zaměřením na potřeby strojírenských podniků. Garantem programu je KVIC, krajské zařízení pro další vzdělávání pedagogických pracovníků a informační centrum, jehož nejdůležitějším úkolem je vedle koordinace také zajištění financování projektu. Pilotní ověření bylo financováno z rozpočtu Moravskoslezského kraje a bylo to něco málo přes 1,5 milionu. V dalších 2 letech ta částka mnohonásobně naroste, protože škol bude dvojnásobek a navíc jsme program rozšířili o technicky orientované zahraniční stáže.